Ahoj, vítám vás u dnešního videa a dneska si přesadíme nějakou rostlinu. Tady to je z nějakého exotického ovoce a ukážu vám, jak si ho budu přesazovat. Přesazujeme jedině tehdy, když mají kořeny. Nevím, jestli to vidíte. Vidíte. Tady vidíte kořen, že jde dole z květináče. Tak to už je doba, kdy to je potřeba přesadit. První věc je, že si vezmete kelímek s dírou dole. A nasypete do něj hlínu. Nechte hodně volného místa, aby se vám tam vyšla ta rostlina. A teď k tomu přesazování. Vemte rostlinu. Chyťte si takhle mezi ukazováček a prostředníček. Otočte z hůru nohama a lehce mačkejte, dokud se nevyklopí. A máte takhle rostlinu s kořenem. Vemete náš květináč, rostlinu do něj vložíte a obsypete hlínou. Vaše rostlina je teď zasazena. Teď je jedině jenom potřeba zalít. Vemte jí nějakou hezkou podmisku, třeba tohle, to je lepší. Vložte to do ní. A zalejte ze zhora. Počkejte, dokud voda neprosákne až dolů. Pokud neprosákla, přelejte ještě trochu. A takhle to dělejte, dokud neprosákne. Vidíte? Už tam jsou nějaký ty kapky, takže to vím. Takže už to necháme. Teď to nedávejte na úplně prudký světlo. Na mírný, jenom na polostín. A nechte, dokud se rostlina nějak ujme, že začne růst, vyrábět nový listy, tak ji můžete zase dát na její předchozí stanoviště. Ahoj!